Pozice rovného sedu. Zase pokud máte podloženou pánev, je to trošičku snazší, protože jste maličko vejš. Nemusíte mít natažený nohy v kolenou. Klidně si je povolte v těch kolenou a sedíte na těch sedacích kostech. Zase jo, nesedíte tam povoleně, ale zkuste se srovnat. Srovnáme ta záda a zase půjdeme náklon vpřed. Opět nejde brada jako první, ale ta brada je lehce zasunutá a zkusíme se naklopit dopředu. A zase jako kdyby ty sedací kostičky jste chtěli vytáhnout dozadu za podložku a paty vytáhnout vpřed. Tak, mělo by to být cítit na zadní straně stehen, pod kolenama. Jo? A je opravdu jedno, jestli máte natažený ty nohy v kolenou, nebo je máte pokrčený. Jo? Je to úplně jedno, protože opravdu k tomu protažení tam dojde. Nohy necháváme tak, jak jsou. A teď jenom uvolněte záda a obloučkem velkým přitahujete bradu na hrudník. A zkuste vnímat, co se tam mění. Jak to vypadá? Kde to táhne? Pod kolenama taky. Většinou to daleko víc táhne. Krční páteř a v oblasti celé páteře. Jo? Protože my jsme tady vypli trošku, ale samozřejmě pod těma kolenama to táhne taky. Jo? To ne, že by to tam netáhlo. A pomalu s nádechem kulatě nahoru povolte nohy, povolte všechno. Půjdeme to ještě jednou. My tam jenom měníme pozici těch zád a tím pádem dostává se to protažení jinam, na jinou část toho těla. Vytáhneme obě dvě nohy za patama, klidně lehce povolte nohy v kolenou, srovnáme záda, nezůstáváte sedět vzadu, ale opravdu se sedněte na ty kostičky a s rovnými zády zkusíme jít dopředu. Zase nemusí to být moc. Stačí jít jenom do toho, co cítíte, lehký tah na zadní straně stehen, pod koleny, můžou být cítit lítka. Jako kdybyste pupíkem chtěli orazítkovat stehna. Jo? Takže nezůstávajte záda vzadu, ale pěkně vytáhněte ten pupík. Otevřte to sluníčko, který máte na hrudníku. Jenom se v té pozici nadechneme a s výdechem přitahujeme bradu obloučkem na hrudník. A záda, jako kdybyste chtěli vyhrbit a vykulatit nahoru ke stropu. Jo, a mě to táhne i třeba z boku nohy, stehna. Jo, jak najednou se mění ten tah, mění se protažení. A jenom s nádechem pomalu zpátky nahoru.